No tak já nevím. Ještě musíš víc. Ale. A je pozor. Tak co kluci, jdeme na to. No teď mě baví úplně normálně. Ruči, počkej teda. Kdyby si šel ještě pro balonek, ty vole. Tak ne. Ty vole, tam můžeš zejít. Vždycky uprečil. A víš, mluví na kameru. Nejdu na mluví nikam. Taky nás, klidně si nás točte. Ale že my to nemůžeme. Čili nejdřív sám. Neboj se toho. Happy birthday. Na ně to vůbec nefunguje. Nějaký medvěd. Kde je muž? Dolu. Já si nemůžu pomoct, ale na mě to fakt nefunguje. Vzali balonek, ty to zabije, ty vole. Mám si vezme žetonky. Ale víš, co mě zajímá, co to udělá náme to, když se zpáčky. No, ale dímu dál, přece nevidím ty vole. Tohle se dostává z Bumbu, jestli a co děláme v Formule 1? Formule, no. Formule. Formule. Zavřete házaj, nevypadnem. Jdem. Velikou až dám oblej, ty vole. Co si dáme? O, pivko a pár. Než to kino začne, nějaký popcorn. Zdenek tam, co to bude dělat takhle? To bude jíst, koukej. Bude se to štáma. Počkej vole, jestli mu blade bude, tak máš tam, to je co vole. A neuvidíte nic vole. Dělej vole, zeskučujeme. Ty krávo. Jo, ty vole, tak zvůle. Bero. Ty vole, ty nejtáte vole. Sumař, zůj se před sebou, budeš do šátka vole. No jo. Vy vůbec nelítáte. A šel jsem držátko. Vy vůbec nelítáte. Vy nelítáte. Los kids.
Get your diggins, boost a little ready. Yes, yes, here we go, here we go, here we go. Hey, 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 hey. Ha ha ha.